Jo. Ještě jedno, aby to aspoň jedno. Ještě jeden pokus, jo. Thank you.
Ve speciální Sport Football Challenge byla nakonec úspěšnější Markéta Ringelová ze Sparty, která svou sokyni, slávistku Evu Bartoňovou, porazila 10-4. To znamená, že ohnivé provedení kopaček Nike Mercurial Superfly mělo tentokrát navrch před ledovým vydáním Nike Tiempo. Na závěr přinášíme rozhovor s oběma aktérkami. Mm-hmm.